Karel Roden má tu největší pochvalu, že vlastně nastavil tu laťku i těm ostatním, jak v té peřině hrát. Co tady děláte? Co tady děláte? Co to má znamenat? Když ho viděli, jak hraje, tak jim udělali vlastně takový jakoby návod, no. Recept na tento film. Ty jsi hrdina. Já si pojďte, dáme si něco chybu. Dejte mu tam prostor, aby vás tou vlajkou nepovlátil. A je Karel trochu divočejší. Tak já nedělám pořád to samý, takže každá věc, kterou dělám, je trošku jiná než ta předtím. Má to trošku jinou poetiku, než ty filmy ostatní, co dělám. Pro mě ty postavy jsou takový šťavnatý. Tak v podstatě mi tam začali opravdu toho Chaplina, jak já si ten film představuju, že to je vlastně mezi parodií a groteskou, ale smutnou. Nechtěli bychom si hrdinu dělat pitomce, co se kopou do zadku. Něco se mi na ní nelíbí. Mámi, co děláš? Vyčistili jsme už takových peřin zemní, bávy se přeci nezblázíme, ne? Já jsem strašně šťastná, že se tady potkávám s lidma, s kterými bych se nepotkala. To jsou pro mě výjimečné setkání. Je to pro mě jako pro zpěvačku hrozně příjemný zpestřením jeho repertoáru. Když nám řekl, že teda chce, aby jsme hráli dětky, tak já jsem říkal, no tak fanoušku, ty si upad, jako docela mě to dost urazilo. Ale já jsem si nakonec říkal, no tak proč bych nehrál roli, viď, kde budu sedět na lavičce a krmit ptáky. A oni tady přišli s tím, že jako máme tančit, zpívat dokonce. Ale jak máme? My tančíme, zpíváme. Na památku na kumpána, co nebál se, když padla rána. Ta moje postava má teda výhodu, že vlastně tam tolik toho nemluví. Já jsem to počítal a já tam toho víc zaspívám, než namluvím. Jo. Ty momenty podle mě jsou jako výrazní a vlastně se ten charakter projevuje i v těch písničkách, co zpívá, i jak tancuje. Vlastně jsem chtěla, aby měl určitý jako prvky, který by neměl nikdo jiný tam. O nevěstě mé, tak nádám ne. Dáme jednu milou, Karlej, hodně milou, jo, takovou, já jsem v klídku. Když ty emoce budou takový, jak já si představuju, tak to může hrát podle mě kdokoliv. Já nechci špičkové výkony, zemřela mi matka teď, jak budu trpět, zahraju to úžasně. Já to ani neumím, ani nechci, proto si myslím, můžu dovolit, že mi tam můžou možná až parodicky pobíhat herci a neherci a špičkoví herci a možná lidi, kteří mají v sobě spoustu emocí a o herectví nevědí vůbec nic.